Ahoj, ahoj, já vás všichni zdravím. A tady novinku mám tady úplně novou bednu, jmenuje se to nějak Scary Nikt, nějak Scary Mod, neumím číst anglicky, angličtinu jsem se nikdy naučil, každopádně tady máte název, jak se to čte, každopádně to nehejte, protože z 90% prostě na bednách pehejete a já heju, jelikož jsem gambler. Tak a to bude asi tak na úvod všechno. Máme tady zůstatek z minulý gamesky. Uvidíme, co to dneska udělá. A tak nějak mi bylo řečeno, že tahle ta bedna prostě na ní vždycky vyhrajete. Co si myslím, že to je docela blábol. Jakože vyhrát vždycky na jedné a ty samé bedně je docela fakticky blábol. Ale zkusíme to za těch... Zkusím to za 300 pade. Na ten začátek. Já vím, co to tady ví, a ono to ví, je ta bedna asi. A uvidíme, co to bude dělat. Četl jsem to, je to klasicky 1,81 a válce platí prostě všelijak klasika. Tak jo, jdeme hned. Tak co to bylo za šilenost? On to píše. A ještě malo nová. A máme tady prvního pingvina. Asi se ten člověk neple, ten mi říkal, že na tý bedně pokaždé vyhéte. První pingvin. Na kolikátku to bylo točku, to nevím. Každopádně to bylo hodně rychlý. A končit nebudu, určitě to ještě zkusíme. Ale už pojď něco. Skoro 2,5, docela slušný. Že jí to trvalo, než to přišlo. Tohle to vypadá takový pekelně hodně hustý. Thank you.
Kál, skoro všechno jsem to vyhrál. To, co jsem vyhrál. Něco, to jak ty ptáci, ty vole, tam to snad nepřišlo snad na 100 oteček. Není přáno. Tak pojď, půjď tam něco. Co tam? 350 korun. Tak to je síla. Já jsem čekal třeba 3,5, že to bude palba. A tohleto... Tak jo, tady má něco hezčího. 14 let. Píše to dál. Kolik celkem? Já to tak nějak nestíhám vůbec. 1750. Se sáskou 300 pade, dejme tomu. Každopádně jsme prohráli něco v desítku. S tím, co nám to dalo, tak už jsme přes 10 minusů. Zkusím změnit sázku. Zkusíme toho pade víc. Ale pojď už. Klasická bedna, jakmile to přestane dávat, tak prostě nemáte šanci, určitě bedny nehejte. Nikdy to ani neskoušejte. Nedoporučuji. Krásný. 9600, 12800, za 4 kilka sázka, až je to stále vyšší 1600. Thank you.
doma 16 let, 16 kolíků zpět a doma. Každopádně, abych to dořekl, proč byste neměl hrát bedny, jelikož je to opravdu nebezpečná věc, ale je to velmi špatná věc. A pokud jednou vyhráte, tak vás to naláká. Mně se třeba povedlo jít do hospody si koupit cigárka, bylo mi kilko, šel jsem do bedny s tím kilkem, hodil jsem to tam, byl to klasický digitál, něco mi to tam za to kilko přišlo, už ani teď už si to, už je to fakt dlouho, už si to ani moc nevybavu, ale už mi tam něco přišlo docela dost, nějak přes 500, možná že i víc. Poslední otočku jsem opál za hodně, asi za kilec a přišlo mi tam přes 10 000. Jo, a do 2 minut jsem měl pest a dal jsem to na těch 10 000 a za 2 minuty jsem vyhrál 10 000 za 100 korun. Jo, a prostě odcházel jsem během těch 2 minut z té hospody s cigarem a s desítkou z kapsy. Ale tohleto, je to jako hezký, když se vám to povede. Ale to je to největší škodná na tom, protože to vás pak může uhénout k tomu té velký těžký závislosti, kde prostě pak víte, že ta bedna vám to vždycky může vrátit, kdykoliv. A pokud prostě se nedokážete ovládat, tak to pak může dopadnout hodně špatně. Takže určitě bedny nedoporučuju. Každopádně heju, bohužel, je tohle. Máme tady něco? Něco mín mínusu, něco málo mínusu, není to až takový kotlik. Tyhle, ten první Big Ben, ten stál za ostatní zatím nic moc, teďka to je dvojaká. Zvíčkama, 10x, 4, za 4, tak teď to vůbec nechápu, předtím mi to dalo 350. Tak, to
úplnej vůl. Těch 400 je moc na tu bednu. Zkusíme to za mín. Zkusím otočit jednou za pěťkou. Pojď. A šoupnem to tady. Dám to za ty dvě kilka. Bude jich 55. Pěkně, 8 kill. 200. Další 200. Nechá na zdejchat. Jelikož jsem to chtěl fakt ukončit. A pojďme louna. Ale tam byl takový ten symbol, co to zdvojnásobuje, což je asi ta 81, teda to dvojnásobuje a čtyřnásobuje. To jsem si teda všiml, až když už to pomalu končím. Nevadí, já jsem o co vě, je to ono? Ano. Pěkně. Za 3-4. Další kliknutka. To je sáska dvě kroka. Pěčenka. Škoda. Byl tam jeden lepkou. Tamhle ten. Thank you.
zkusíme za 3 kilka. Ať to není furt stejný. Třeba nám to přinese štěstí. Velepkouní a... Nic toho. To samý. A 4-8. Ještě hodně na to. Pěkně, 12 kill. Ještě 20. A řešinky. Pikmin to není. Každopádně 9300, což je nějaký 10x take a 33x. Tak to čumím. Něco. Bránský lek. Další třešinky. Osmnáct. Dám to za 2 kilka, poslední 4 otočky a prdím na ní. Nevěřím tomu už moc. Už je to fakt dlouhý. Vede nějakýho externího vidina. 8 kill. Za 2 jaká. Pojď ještě. A dvojka taky říká. Neříkám, že ne. Holka překvapila. To udělalo to, že jsem to snížil tu sázku. A jen bych se nedivil. Tak jo, poslední 2 otočky dám za 5 kilko. Zkusím to, jestli tady náhodou. Prostě klasická moje hra, si to musím zkusit. Neskouším to v každý hře, ale prostě to zkouším často. Pojď. Škoda. Tak jo, každopádně to bude dneska všechno, určitě můžete zanechat
Palec na videjko, podporu kanálu, odběr, pokud jsi tady nový, určitě se mrkni na domovskou stránku, když se jdeš dolů, najdeš tam můj vedlejší kanál, určitě se tam taky objeví nějaký videjko, třeba za pětikačku, za dvacku, když se mi podaří něco chytnout, třeba tam dám i něco většího, nevím, vůbec nevím, co mě napadne, každopádně se už mějte a uvidíme se příště, čágo.